Zde se na montážním cechu montují poligonní vysílače pro celý tábor míru. Ano, hej, poligonie. Vy se mi tady soudruhu prvnímu tajemníkovi princip. Soudruhu tajemníku. První tajemníku. Soudruhu první tajemníku. To jsou vysvět. Prepač, prosím. Jak svojím pěkně. Opatrně. To jsou vysílače, které harmonizují vlnu B8 zesílenou pomocí multiplex nástavce horizontálního typu. Ano, a to je velmi zajímavé, Sudruh, ale já ti vůbec nerozumím. Dochází k polarizaci horizontální vlny a v molekulárním zlomu nastává tím pádem Schwarz-Dobzhinský efekt. To je sovětský vědecen Dobzhinský. On je to Polák, že? USA. Ale tím se netrafte, Sudruhové, netrafte se tím. Proč ne z USA? Proč ne Polák? Na všechny lidi svítí jedno slunce. Vždyť oni mají v USA, i máme, my taky máme tady. Pozor. Tady taky máme. Jo. Všecko je třeba napravit, dílu máte pěknou a teď je třeba tomu dát nový obsah. Tak nasaď tomu lidskou tvář. Dělali se chyby, dělali se nedostatky, ale teď musíme jít dopředu a nejen tady v té vaší krásné dílně, ale všude v celé naší krásné, a to je hezká soudružka tady to. A je od vás dílny. Drahý soudruhu Dubček. To je naše soudružka Jaruna. Drahý generální tajemníku, jménem všech tady na dílně. Oni mě vybrali. Ano. Koupili vám kytku, protože vás mají rádi. Ano. A taky vás prej mám políbit. No tak do toho, dětče, do toho. Děkuji všem tady, děkuji i všem tady u vás na vaší krásné dílně, je třeba jít dopředu a jsi tady ráda na dílně, děvenku? Ne. Nejseš ráda? Nenávidím tu přibudlou dílnu. Ale co pak? Nepracuje tady svaz mládeže dobře? Svazáci? To jsou pěkný kreténi. To mě udivuje. Tak oni mě vybrali, tak já vám to všechno řeknu. Protože nezlobte se na mě, ale vy máte kolem sebe samý lišprdele. A taky je těsný, co někdy říkáte. No Jaruno! Nechýbej, soudruh Dubček to má takhle rád, on je lidský, že? Tak otevřeně, soudružko, jako my všichni tady a všude a na dílně. No. On je No teď se podívejte, jak byl soudruh Dubček tenkrát vytelený. Prskli mě do týhletý smradlavý dílny, kvůli poezii. Vyrazili mě z vysoké školy, protože jsem políbila amerického básníka. Ale to třeba rehabilitovat. To nie je možné takto robiť. Nie. A husí má specializáciu. Tahala jsem v dílně v elektrosignálu nějaký skurvený bedny, 15 let. Tahám po dílně nějaký skurvený bedny. Ale já jsem myslel na vysoké škole. Sovětskou literaturu a ostatní píčoviny. Já jsem totiž soudruhu generální tajemníku z problematický rodiny. Mě by na nic jiného než na sovětský rusáky nevzali, ale protože tam nikdo nechce, ale i z těch rusáků mě kvůli Ginsbergovi vyhodil. A to já znám, soudruh Ginsberg. To já znám. Americká kritická poezie. Kapitalismus není jenom krásná věc. Všecko se musí napravit. Oni i my, děvče, tady máš telefonní číslo. Kdykoliv mi zavolej, všechno nejde naraz. Cudově. Socialismu je město i pro Ginsberga. Ano.
odpovím Bilakovi. Ten má rád poeziu. On je krajčák. Tak vidíš, jak je dojatej, no. Tohle on miluje. Lidi a problémy. Ty tele, nejdůvče. Nikomu nepadaly brejle jako jemu. On mě... Já jsem mu úplně propadla. On mě připadal jako Gandhi, jako nějaký velký dítě. Jo, já jsem byla jediná holka v celý varšavský smlouvě, která měla na Dubčeka přímý telefon. Dubček je ignu!